Vzpomínám na ty šťastné chvíle u nás v údolí. Vzpomínám očí modrých nad žalvěj. Každá vzpomínka jak čerstvá rána v srdci zabolí. Měl jsem rád dívku jménem Nelly Gray. Bože můj, soucit měj pro tu malou Nelly Gray, která zmizela mi navždy v širou dál. Smutnou písničku si řeka zpívá, stichnul ptačí rej. Pro můj žal celý kraj se rozplakal. Všem tady v Pardubicích i vám všem doma u televizních obrazovek. Zdravíme vás z města Perníku, Zlaté Přílby, Pardubické, Velké Pardubické a samozřejmě z města Pepíka Sochora. Pepíku, krásně si to zaspíval na začátku. Opravdu musím říct, že ty jsi velká legenda televize Šlágr a máme obrovskou radost toho, že zrovna ty si to dnes tady symbolicky odstartoval tu desítku nejprodávanějších interpretů měsíce března. Já jsem, Petře, rád za ta krásná slova a zvlášť jsem rád, že mohu v Pardubicích, kde vlastně žijí od mých 15 let, vystoupit, protože už tady obrazně řešeno straším na pódiích 61. rok. A tak jsem rád, že jsem mohl vlastně zahájit tento dnešní pořad písničkou, kterou jednak mám rád a jednak byla první, kterou jsem v 17 letech zpíval na odpoledních čajích v hotelu Zlatá Štika. No vidíš, to je krásná vzpomínka a možná jsou tu i někteří pamětníci, kteří si zrovna tu premiéru té písničky pamatují. Myslím si, že ale bude daleko více těch, kteří ví, že ty jsi zasloužilý umělec televize Šlágr. Tebe mají diváci naší televize napříč Československé moc a moc rádi, protože připomínáš ty písničky stejně jako kdysi dávno tví velcí vzorové, že jo? Rudolf Cortés, pokud se nepletu, ten mezi ně patřil. Ano, Rudolf Cortés byl vždycky mým vzorem a já jsem tady v předsálí, než začal pořad, mluvil s několika pamětníky a pamětnicemi těch odpoledních čajů a říkal jsem, že bohužel, když říkali, jak stárneme, já jsem říkal, ano, my stárneme, ale ty písničky, ty mládnou, protože jsou věčně zelené, které já zpívám.
No tak to je ten vzor je v Česku, že jo? To je pravda. Rudolf Cortés. Tak mě napadlo, prosím tě, Tony Bennett, taky jedna z velkých hvězd, možná z tvých vrstevníků, přednedávnem natočil album s mladými populárními umělci, mimo jiné třeba i se zpěvačkou Lady Gaga. To je taková ta extravagantní zpěvačka, která na předávání cen Grammy přišla celá v hovězí mase. Jo. No ale já ti musím, Petře, říct, že já jsem tu desku dostal od Ježíška. Musím říct, že neskutečně ta bláznivá ženská 25-letá cítí swing natočili nádherné CDčko a musím se přiznat, že tady Petr je na začátku toho mého úmyslu natočit dueta, která jsem natáčel s Ivetou Simonovou nebo Pavlínou Filipovskou, přetočit to s nějakou mladou, hezkou, bláznivou ženskou, ale víte, u nás ještě nejsou ty mladé tak zralé, aby pochopili, že i se starým dětkem lze zpívat, ale já doufám, Petře, že se to po dnešku změní, že se nějaká přihlásí. Určitě, určitě, ale já to uvedu na pravou míru, přátelé, než začnete tleskat, jo? Tohle to všechno jsou plány, ale ještě se nám paní Sochorovou nepovedlo přesvědčit, že půjde opravdu jenom o zpívání. Ano, ano, jenom o zpívání, v mém věku už jenom o zpívání. Pepíku, prosím tě, teď je ta pravá chvíle na to pozvat na scénu Karla Peterku, jo. Protože ten nepřijel do Pardubic s prázdnou a vůbec nepřináší perník. Karel Peterka. Dobrý večer. Dobrý večer, přátel. Víte, děkuju moc. Zkrátka, když je někdo zasloužilý umělec, tak to je kousek k tomu, aby už byl taky národní, že jo. A Pepa tak měl teď nějaký jubileum a už je mu zase o rok víc a já si myslím, že je úplně ta správná chvíle, on si s tím samozřejmě nepočítá. Takže Pepo, prosím tebe, odevři to, takhle to nazvedni, přečti to a tím pádem... Tak tady je na krásném zlatém podkladu černým písmem napsáno Česká muzika a Šláger TV udělují Josefu Sochorovi titul Národní umělec české a slovenské písničky. Blahopřejeme. Musím říct, vážení, Karle, moc děkuju. Musím říct, že se mě i derou slzy do očí, protože jsem to, jak říká Karel Gott, skutečně nečekal. I když jsem se na tento pořad skutečně těšil. Jasně. A my se budeme těšit teď na tvoji písničku a tohle ti tady odložím a nezapomeň si to já tady. Já si to nezapomenu, protože Kájo, už je to tvoje. Ano, děkuji moc. No, my jsme tady teď mluvili ještě o těch vzorech, jestli nezapomeneš. Ano, Tony Bennett, tady byl Rudolf Cortés a do třetice, když se na tebe dívám, z tebe by byl i docela dobrý švihák americko-mafiánský. Já myslím lásky. Frank Sinatra. Ano, a velkým vzorem byl a je a zůstává pro mě Frank Sinatra a já jsem trošku rozechvělý, protože jsem jeho nejkrásnější, snad největší hit natočil. Je na CDčcích. Ale ještě jsem ho nikdy živě před tolika lidmi nespíval. Já jsem ho musel natočit v angličtině, protože začal platit tehdy autorský zákon. Karel ví, o čem mluvím, takže není-li text český schválený, tak se to může udělat v originále. Takže když dovolíte, já bych tady v Pardubicích rád zaspíval jednu z nejslavnějších písniček Franka Sinatry, a to proto, že já jsem si to mírně tu první sloku přeložil, Petře, a ona začíná, teď už se blíží konec. Stojím skutečně před závěrečnou oponou, příteli můj, vím to jistě, jistě, že zemřu a čekám na to jisto jistě. Takže takhle asi zní v překladu první sloka, takže já bych ještě nechtěl umřít, ale ta má cesta je skutečně od mých 17 let až tady po to dnešní pardubické pódium. Hlavně, že začínáme optimisticky, jdeme na to. Josef Sochor. So I face the final curtain, my friend, I'll say it clear, I'll say
certain I've lived a life that full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each chart, of course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it. Takže přátelé, národní umělec Josef Sochor. Tak a my můžeme začít s tou zlatou desítkou. My se teď dozvíme vlastně, kdože se to dostal na to 10. až 1. místo. Je to takový ten pořad, který já jsem vždycky dělal někde ve studiu sám. Jsem zvyklý sedět, tak mi to dovolte, že to bude jako vždycky. Zkrátka normální Peterka. A já samozřejmě vím, že by jsem to tady sám úplně neustál, že je daleko lepší, když tady budu mít vedle sebe profíka, který prostě má pod cylindrem. No takže já ho zavolám. To znamená Petr Šiška. Dobrý večer, ahoj Karle. Ahoj. Jestli dovolíš, ještě než se pustíme do těch písniček, já bych teď velice rád vyhlásil jednu speciální cenu přímo tady v Pardubicích. Je to cena zapomenuté peněženky měsíce března. Jo. Je to takzvaná zlatá peněženka, je v ní, přátelé, více než 2000 korun. Jsou tam karty všeho druhu do všech obchodních center, na které si vzpomenete. A já v tuhletu chvíli jednomu z vás tu peněženku daruji zcela zdarma. Vítězem téhleté tomboly se stává paní Zdenka Jarošová. Je tady Zdenička? Je tady. Zdeničko, já jsem si dovolil do té peněženky nahlédnout, naštěstí tam máte občanský průkaz.
Nebojte se, všechny peníze jsme vrátili, jsou tam v pořádku. Jo. Všechno tam máte a já doufám, že ty slzičky vystřídá úsměv. Já počkej. Já to vůbec nevím, že nemám peněženku. Vy to nevíte? Byla z toho tak špatná, že jsem měla tolik starosti, abych se sem dostala. Až z Vysočiny jsem ráno jela, že jsem tu peněženku. A v šatně byla, ne? V šatně? Našli někde, nevím, pravděpodobně vám vypadla někde, když jste sundávala kabát, jako jo. Ale dobří lidé ji přinesli, díval jsem se, byl by to drahý zájezd, byl by to drahý zájezd. No, ale to, já vám aspoň tady dám. Já nevím, co vám dám. Nic, úsměv, ať se dobře bavíte. Víte co, já vás strašně zbožňuju. A tak si vám dá aspoň tenhle obrázek od nás. Zeničko, dobře se bavte. Hubana dneska hrát nebudeme. Obrázek máme, vezmu to přes dvě vesnice a přes dvě bedny. Kájo, už jsem tady. Přátelé, takhle si to domluvit, ten Šiška celý. To je paráda prostě. To je reklama. Tak, ale my bychom měli rekapitulovat. To znamená, měli bychom si říct, jak ono to vlastně v té naší šlágr 30. dopadlo na tom 30. až 11. místě. Protože samozřejmě to k tomu také patří a my vám to řekneme teda teď v přímém přenosu, protože při té první zlaté desítce se Znojma jsme to neudělali a pak jsme dostali pár dopisů, že byste to chtěli vědět. Takže 30. místo, Peťo. Skupina Disk. 29. To jsou Kozlaňáci. 28. Adamis. 27. Pepi Gnauš a jeho kapela. 26. Profil. 25. To je Sonet. Víš, že mi dá docela práci přemýšlet, který je další. 24. 24. Peterka a spol. Neke, to je něco. 23. 23 PM Band. Jo, nebo Štík, dobře. 22. Václav Žákovec a Anička Volínová. 21. 21 to je Akropola. 20. Ludovít Kašuba. 19. Skupina Cortina. Takže 18. Martin Jakubec. 17. Elektroband. 16. To jsou Hlasy hor. Fakt? Stimmen ano, Stimmen der Berge. No, já to vím vlastně. Oni se dostali tentokrát nejvýš. 15. 15. To je Radim Šváb. 14. Milan Iván. 13. Jakub Smolík. 12. Franky Žirnov a taky Tom Mandl. A 11. Marcel Zmožek. Takže přátelé, teď jsme vám vlastně prozradili, kdo tu nebude. A... já doufám a věřím, že jste zkušení šlágristi už dneska, takže tušíte, kdo tu asi bude. A my to možná taky trošku tušíme. Já si přesednu, abych viděl a podíváme se na to, kdo nám to přijde, viď, Peťo? Já jsem zjistil, že máš lepší židli než já, víš, tak se. A no jo. To je ten syndrom šéfu, šéfu, šéfu. Jasně. Prosím tě, než pozvem desítku, já nevím proč, já jsem si vzpomněl jednu takovou anekdotu, znáš to? Jak přijde tatínek kupovat holčičce šikovnou opičku do Zverimexu. A říká, je ta černá, ta by se mi líbila, kolik stojí. A pán obchodňák říká, no 100 000 korun. Říká, ježiš, za opičku? A říká, no ona umí kotrmelce, umí mluvit, s ní si holčička popovídá hezky, umí počítat do 20. A říká, aha, no tak radši tu bílou. A ta bílá stojí 200 000. Říká, prosím vás, tak jako za co ty prachy? Říká, no ta umí na počítači, bude si hrát hry s tou vaší holčičkou a tak dál. A říká, no, že bych zkusil tu třetí, a co ta mourovatá? Ta stojí 500 000. Říká, neblbněte, tak co umí za 500 000? Říká, to my nikdo nevíme, ale ty dvě říkají šéfe. Přátelé, já samozřejmě dělám jako, že je to úplně o jiných šéfech, že to jako mě se netýká, protože mám stejnou židli jako Šiška. Každopádně pojďme se podívat na to, kdo nám přijde s tou desítkou. Co říkáš, Peťo? Určitě a do vašeho potlesku, dámy a pánové, přichází interpret, který byl 10. nejprodávanějším v měsíci březnu v rámci Československa. Je tady číslo 10.
podle objednávek přichází. Kolárovci! Zlatá československá desítka, Kolárovci jsou tady. Pojďte za námi, kluci. Vemte místo. Pojďte k nám, chlapci. Tak vy jste minule ve Znojmě, tak jste to měli, takže jsem říkal tam, že 11. místo, že jste byli vy a že jste se nedostali. Teď to vyšlo tak, že jste se dostali. Přitom nemáte novou desku. Takže to já si myslím, že je velký úspěch. My to berieme samozřejmě za velikánský úspěch, ale já verím, že to číslo na budúce, keď tu prídeme, tak bude také isté, len ta nulka ostane za plachtou. No, nakoľko jsme pre všetkých našich fanúšikov a pre všetkých divákov televízie Šláger pripravili nové CDčko, a ktoré už čoskoro teda uzrie svetlo sveta a bude prezentované aj tu v tejto televízii. Ano, přátelé, my jsme se zrovna domlouvali v zákulisí a kluci říkali, my už dneska budeme dělat dvě nové písničky z nového alba, takže se máme na co těšit úplně všichni. Tomáši, jak to je? Vy jste přesně teď na té startovní čáře a máte nějaký dvě pecky, kdy si říkáš jako, to jsou ty nejlepší z toho alba, anebo jsou to ty, který jste stačili umíchat? Určitě jsou to velmi pěkné písně. Prvá je Mariša Posudaj, je to o také pěkné lásky. Je to taká pěkná ľudová, urobená na taký náš štýl. A druhá je autorská, napísal Števko Repka. A je to o tom, že naozaj viera, nádej, láska spája všetkých ľudí. Tak uvidíme, ako sa bude páčiť. Ja teda musím skočiť do tohto rozhovoru. My sme nevedeli, že ktorá je tá najlepšia. Lebo na tom albume bude 13 piesní a fakt sme sa nevedeli dohodnúť, že ktorá je tá topka. Tak ja verím, že aspoň 12 z tých 13 zavodujú. Tak určite. Určite, kluci, jestli to dobře počítam, tak minimálně na půl roku v československé zlaté desíce máte vystaráno, protože když se budete posouvat vždycky příčku po příčce až k tomu prvnímu místu, tak nám nabídnete vždycky dvě písničky, že jo? Tak my vlastně za půl roku budeme znát všechny a pak vám řekneme, která je nejlepší, jo? No a i tak se to dá. Ale víš, co by mě zajímalo, Tomiku, jestli vy jste tady zmínili, že tam bude i autorská tvorba. Pochlubte se, jaký je ten poměr těch lidovek a autorských písní, protože ty zas tak často od Kolárovců neslýcháme, že jo? Je to tak, na tomto nosiči bude vlastně 6 písní autorských a dalších 6 písní bude viac menej takých menej známých, ľudových, ale samozřejmě v prevedení Kolárovců, takže oni to znějí tak, jako o chvíli uvidíte. Já ještě musím prozradit jednu věc, že kluci tak jsou vlastně šéfy poroty, nebo přesně ti, kteří budou v porotě Zlatého šlágru, protože takticky tyhle písničky do Zlatého šlágru neposlali, protože ještě nebyli na světě, samozřejmě ne, jinak to nebylo. Ale Zlatý šlágr finále tak bude 6. mája, 6. května, tak bude v Bratislavě, v Istropolisu v 17.30. Zveme vás všechny, protože to bude opravdu velká akce a já bych byl rád, kdyby jsme tam se sešli všichni Čechoslováci. Takže, přátelé, to je pozvánka. No a teď už asi tady necháme chlapce. Kluci ke strojům, a my těšíme se na nové písně Kolárovců. Číslo 10 ve Zlaté československé desíce. A my jdeme poslouchat jako vy. Je mamka, vie mamka, vie mamka.